Krásný den, vážení diváci. Dneska máme ve studiu lékaře, ale nejenom tak obyčejného lékaře nebo lékaře lidského, ale lékaře, dokonce lékařku, která se zabývá léčením zvířat, Evu Malcovou. Dobrý den. A já prozradím, že dneska to bude téma nejenom o zvířatech, o všech možných, které máme třeba doma, nebo které vídáme, jak s někým chodí venku, ale budeme se bavit o alternativním léčení zvířat, protože vy jste lékařka se svojí, řekněme, plnou veterinární praxí, ale jdete na to v určitý moment trošku jinak. A můžu teda říct alternativně. Ano, no. No tak jestli byste se nám třeba trošku jako představila a trošku nám jako řekla, co to vlastně jako znamená, když se řekne alternativní léčba zvířat. Tak já mám malou ordinaci v blízkosti Prahy a vlastně dělám samozřejmě klasickou medicínu jako každý jiný veterinář a s tím, že si to doplňuju o nějaké alternativní prvky jako homeopatie, akupunktura nebo práce s přípravky energie. Jak se na to dívají pacienti? Jako docela o to je zájem. Já teda vlastně třeba, u některých už to vím, některých nevím, takže vlastně rozhodně jim nevnucuju nic, co by si nepřáli nebo k čemu by neměli důvěru. Že ta důvěra vlastně je velice důležitá, aby se to zvířátko uzdravilo. Takže prostě se zeptám, ale jakoby většinou jakoby spíš pozitivní reakce. Jakože. A vlastně snažím se prostě využít to, co je nejoptimálnější pro to zvířátko, jaká ta metoda je nejoptimálnější. Je to i třeba různě, ono lze to i kombinovat. Já myslím, že k tomu dojdem, protože to je jako velmi zajímavé. Ale možná na úvod zkusím se zeptat, jestli mě opravíte, jestli to vnímám správně. Když se prostě tomu zvířeti něco zásadního stane, tak předpokládám, že klasická urgentní medicína bývá nutná, to znamená, když... Určitě. Jako, co se vlastně dneska už ta veterinární medicína je v podstatě srovnatelná vybavením i možnostmi s humánní medicínou, takže vlastně určitě tam, kde je nutná chirurgie, tam, kde jsou nějaké úrazy, operace, tak vlastně tady jakoby i jakoby antibiotika v leckých případech, kdy prostě jako tak jako to je určitě na místě a tam to není nahraditelný, ale třeba u těch chronických případů nebo u podpory těch třeba vlastně, když je tam nějaký selhávání jater, ledvin, tak podpora v podstatě těch orgánů jako pokud není úplně výhřez třeba meziobratlový protenky a jsou tam jenom nějaký svazový spazmy, tak třeba ta akupunktura, tak tam určitě jakoby zase jako tohle to vede k lepším. Jsou i věci, kde vlastně ta alternativní, ta klasická medicína taky má své limity a může tam a naopak jako, jako je vždycky nutný zvolit to nejoptimálnější. Mm-hmm. To znamená, urgentní medicína je jasná, když se něco zásadního stane, no. Musí se operovat, to je jasný. A teď, když popisujete třeba tu akupunkturu, tak pojďme si to, zkuste nám říct nějaké jako případy, jak si to mám jako představit. To znamená, přijde pejsek, vy ho najehličkujete? Co se týče akupunktury, jako ona, já jsem studovala tradiční čínskou medicínu a tam úplně přesně jakoby určení těch bodů, to bych musela vlastně jakoby v podstatě mít úplně jiný časový prostor na toho pacienta, odebrat si tu anamnézu a pak vyhledávat jednotlivý body, takže já jsem zrovna u té akupunktury jsem si to víceméně spíš zúžila a používám ji, protože tam mi to velice dobře funguje právě na různý ty bolestivý stavy zad a tam opravdu to má, protože vlastně nejlepší je tam klid, člověk vlastně něco třeba proti té bolesti jakoby i dá, aby se uklidnil i pes, i majitel, ale vlastně spíš ten klid jakoby i, když se má na nějakých těch neurologických vlastně klasických seminářích, tak ten klid je asi nejlepší. Ale jako tadyhle prostě to opravdu urychlí tu rekonvalescenci a i bych řekla, že se mi, protože má tendenci tohle zrovna se vracet, takže se mi jakoby nevracej nebo nevracej tak rychle. Takže jako co se týče té tradiční čínské medicíny, krom toho, že používám ty preparáty energie, které s tím teda souvisí, tak vlastně tady spíš na ty zádička tu akupunkturu.
A když jste říkala potom o homeopatii jako takové, tak asi homeopatii spousta diváků bude znát. Je to pro zvířata, jsou to stejné preparáty, stejné jako kuličky, nebo jako je to jiné? Ano, jsou to stejné preparáty. Ještě někdy, tuším, v 90. letech tady byl takový velký boom homeopatie. Tak se sem vozili z Francie i jakoby veterinární speciality. Některý z nich byly třeba velice, i jakoby jsem jim měla oblíbený, ale to už teda dneska není. A v podstatě používám monokompozitní preparáty od firmy Boaron. Mm-hmm. Stejně jako se to používá u lidí. A oni ty speciality takový trošku jakoby zjednodušení, jako lepší je vlastně hledat ten jeden lék a ne ty kombinace. Ale třeba používám i oscilokokcínum jako prevence. Je to tam stejný jako u lidí, když to někdo bere, aby nedostal chřipku, tak zhruba, já nevím, asi 70% to pomůže a 30% ne, tak u těch zvířat třeba psincovej kašel, který je velice, velice výrazně nakažlivý a tam to skoro každý pisek chytne, který s tím přijde do styku, tak jakoby v rodině, takhle, když to je úzký styk, tak jako, když se to dá včas, tak zhruba v těch 70% ty ostatní psy od toho pejska, který to chytnou, nedostanou, no. Mm-hmm. Zajímavé. A dá se jakoby i podpořit teda, protože vlastně to je primárně virová nákaza, může být teda i bakteriálně, nebo se sekundárně na to chytají vlastně bakterie, tak to může i jakoby vést k rychlejšímu vyléčení, když se to zkombinuje. Hmm. Tak to může i u toho nemocného. Tam stejně ty antibiotika, až když to, je to spíš jako viróza, jako u člověka je tam lepší. Lepší použít prostě nějaký podpůrný prostředky a teprve třeba ta antibiotika, když vlastně tam hrozí komplikace případně nějakého zápalu plic. Já teda moc jako lékařů, veterinářů, kteří by používali akupunkturu a homeopatii, neznám. Možná jsem se třeba akorát neptal. A jak vy vlastně jste se k tomu dostala? Jak vás to jako napadlo, že byste kromě prostě klasické medicíny i na ty zvířata začala používat tady takovéhle? Tak já jsem asi, myslím, že už i v době mých studií, což už je hodně dávno, tak jsem inklinovala k těmhle přírodním metodám. Ale to bylo teda ještě za socialismu, takže tam v podstatě nebyly vůbec žádné možnosti ani možnost se dostat nějaký literatuře. Na škole tehdy jakoby probíhaly nějaký vlastně výzkumy ohledně akupunktury, si pamatuju, ale nebylo možné pro studenta, běžného studenta se k tomu nějak jakoby blíž dostat. A pak teda v podstatě jako ta homeopatie, to bylo docela, to kolega přišel, že v Brně je seminář homeopatie a že on nemůže jet, tak ať jedu já. A mě to tehdy jako hodně zaujalo, úplně jsem tomu propadla, přednášela tehdy paní doktorka Izautier. A byla to vlastně ještě akce pana doktora Ríce, který vlastně, myslím si, že pro tu homeopatii, aby vůbec se dostala do podvědomí těch lidí, jako udělal hodně. Jako, že pak jsem vlastně absolvovala jeho školu, pak něco u pana doktora Čehovského, pak různě, jako různý i třeba doplňující semináře, kde jakoby, co vlastně jakoby mě zaujalo. No, pak jsem trošičku jako si začala s nějakou podporou s těma bylinkama, jako nějaký bylinkový tinktury třeba aspoň jakoby na podporu, právě když tam byly nějaký orgánové změny. A v podstatě pak jsem byla oslovena, vlastně pak jsem tu akupunkturu, která byla na té vysoké škole, tak jako jsem ji chtěla se věnovat taky, takže jsem se přihlásila na školu tradiční čínské medicíny. A jsem měla v té době jako relativně malý dítě, nakonec se mi to nepodařilo dokončit, ale vlastně hodně mi to dalo právě posléze, když jsem začala pracovat s těma preparátama energie, které na téhle bázi vlastně jsou založené, tak jakoby abych měla přehled v podstatě, jak to tam vlastně všechno funguje. A jako v tu akupunkturu vlastně i teda částečně v té praxi taky používám. Jsou nějaké zvířata, na které tyhle ty alternativní jako principy nefungují? Nebo z nějakého důvodu se s nima nedají se na ně použít? Jakoby tam se trošku opatrněji se musí, co se týče třeba nějakých bylinek u koček, protože kočky
jsou velice citliví na různé látky, hlavně teda chemický, ale jakoby i z těch rostlinných silicí, jako třeba tý tlíčko není úplně optimální. Prostě tam u těch koček musí je člověk opatrný s tím, ale věc má, ale jinak jako tam není vložně kontraindikace a je tam, protože třeba zrovna ta homeopatie je poměrně taková hodně komplikovaná, aby vlastně to bylo opravdu to, co zrovna to zvířátko potřebuje, že člověk může být trošku vedle nebo víc vedle. Takže pokud to nefunguje, tak je to spíš, že to ten homeopat úplně dobře nevyhodnotil. A vzhledem k tomu, že se to velice snadno může stát, protože o toho zvířete já nemám tolik informací, jako když ho má opat proces s člověkem, tak když je opravdu akutní stav, tak je fakt jakoby upřednostňuji samozřejmě klasickou medicínu. No. Můžeme zkusit nějaké příklady z toho, aby jsme si to dokázali představit? Předpokládám, že do ordinací asi nejvíce chodí, co tam dneska chodí? Dneska pes, kočka, a drobný hlodavce. A drobný hlodavce. To je nějaký křeček nebo něco takového? Křečce, morčata, potkaně, králíci doma. Dnes králík je poměrně dost oblíbený zvíře mentálně. Takové nějaké jako typické třeba situace, které třeba my jako lidé, kteří ty zvířata chováme, si myslíme, že teda to lékař vyřeší nějakýma práškama a vy tam, oni k vám přijdou a vy řeknete, udělám něco jiného a ono to jako skvěle funguje. Tak jako nějaké příklady, abychom si dokázali dobře představit. Tak třeba jako z těch, jako co se týče tý homeopatie, tak já se víc držím francouzské školy, kde v podstatě nemusím jít do takové hloubky, protože u těch zvířat to až tak úplně nejde. Takže vlastně v podstatě to, co jakoby je celkem znám, třeba na lepší hojení ran, arnika montana nebo vůbec nějakýkoliv úrazy, mám třeba dobré zkušenosti, když jsou problémy s vlastně šlachama. Třeba typicky je nějaké poranění předního skříženého vazu. To teď je docela hodně často, pokud to není úplně vlastně utržený ten váz. Ta kruta graveolens v kombinaci s tou arnikou. Jako jsou, ale jako měla jsem i případy, kdy to bylo hodně poškozený ten vaz a z hlediska věku majitelka nechtěla absolvovat, protože tam to bylo bohužel na obou kolenou a chtěla, abych toho pejska utratila. A já jsem vlastně tou rutou gravelons a tou arnikou byla schopna, aby jakoby chodil těch 13 tak jako rozhodně nelítal už, jako, ale vlastně chodil a mohl prostě ještě žít jako. A předtím vlastně se na ty zadní nožičky posledně nebyl schopný postavit. Na nehojící se rány třeba kalendula. Z těch energy preparátů jsem úplně nadšená z imunovetu, což je vlastně dračí krev, který nejenom vlastně v podstatě funguje velice dobře, kde potřebuji podpořit ten imunitní systém, kde jakoby hůř funguje, potřebuji, aby to zvířátko se třeba dostal nějaký bakteriální virový nákazy, anebo zase ale naopak to funguje, ono to reguluje spíš tu imunitu, takže funguje i v autoimunitních onemocnění, kdy jakoby někdy to jde jenom ten imunovet, někdy jsem to měla i v kombinaci teda s kortikosteroidama, ale jakoby zabral to třeba, jsem nějaký právě případ pejska, který byl na těch kortikosteroidech, měl autoimunitní trombocytopény, vlastně mizely mu trombocyty a na ty kortikosteroidy mu tam nefungovaly a ve chvíli, kdy tam přišli z nějak od někud z jiné veteriny a když jsem tam přidala ten imunovet, tak to zabralo a posledně se nám to podařilo i všechno i vysadit. A byl už pak v pořádku, což u těch autoimunitních onemocnění dost často bývá nutná celoživotní léčba. To je absolutně skvělé. To rád jako poslouchám, že jsem sám jako pejskař, takže prostě to rád jako slyším. A víte, na čím uvažuju? Když je tak jako člověk v nějaké profesi, jako třeba vy jste s těma zvířatama, nemáte pocit, že s nima někdy mluvíte? Tak jako že jim jako rozumíte? Já jim rozumím, já jim určitě rozumím. Jako já jakoby vlastně tím, že prostě jsem s nima ve styku hodně a tu práci už dělám dlouho, tak jakoby já to vnímám, ty jejich pocity, jaký mají vlastně, co chtějí sdělit.
A tak jako vlastně pořád, v podstatě vždycky odmala jsem měla doma nějaký zvířátko, takže opravdu s těma zvířatama strávím hodně času. No. Jaké to je, když jste vlastně celý den v práci a vykládáte si s těma zvířatama? Máte ještě chuť večer vykládat s lidma? Jako jo, asi jo. Jako já mluvím nejenom se zvířatama, hlavně s tím majitelem, protože ten jako... ale tam pak jakoby je to něco jiného potom vlastně doma. Nemám úplně ten problém, že už bych nechtěla slyšet ani slovo. Jako. Někdy je to složitější získat ty informace. Stane se třeba, že přijdou tři lidi z rodiny a já se zeptám třeba, jestli to zvířátko jí a každý mi poskytne úplně jinou informaci. Takže musím si hodně dávat pozor, ale ono se to hodí zrovna i k té alternativní medicíně, na úplně všechny detaily a dávat si to někdy dohromady trošku jako detektiv. No. Já myslím, že je důležité v tomhle konkrétním případě se ptát toho, kdo ho krmí, a ten vám to vždycky řekne, protože oni ti lidi v té rodině mnohdy můžou jako mít různé pohledy, ale někdo, kdo ho krmí, tak to určitě ví. No, ono to bývá někdy víc členů rodiny. No. Je takhle, no. My jsme předtím, než jsme začali natáčet, tak jsme si trošku popovídali i o tom, jak to zvíře dokáže splynout s tím člověkem, s kterým žije, nebo s tou rodinou a s jejich třeba příběhem jako životním i zdravotníma. Tak jestli bychom mohli třeba i tady k tomu něco říct, protože popisovala jste situaci, kdy zvířata, třeba psy, to jsou oblíbení v České republice, že jo, speciálně jsme tady pejskaři skoro všichni, jak vlastně ti psi často přebírají ty nemoci těch svých majitelů? Tak já jsem si toho všimla vlastně už poměrně záhy po škole a bylo mi to dost záhadou, protože jsem zjistila, že klienti, když jsem stanovala diagnozu, tak mi řekli, že prostě buď oni nebo někdo v rodině má úplně stejný problém, dokonce jakoby, že jsem napsala recept a ten klient mi řekl, ale to já jako ten lék beru taky. A pak jako když jsem tak jakoby se zabývala víc těma věcma mezi nebem a zemí, tak jakoby mě došlo, že to zřejmě jakoby jeden energetický systém, kde celkově v podstatě to, co se v té rodině děje, takže prostě vlastně nějakým způsobem má vliv i na toho zvířátka, který vlastně do té rodiny patří. Mě třeba hodně zajímá psychosomatika, která se úplně jakoby u zvířátek samozřejmě použít jakoby nedá, ale vlastně přes tu psychosomatiku je to nosný téma, který se vlastně té rodině děje, a proto prostě zřejmě je to tak, že to zvířátko má stejný zdravotní potíže, ale jako těch faktorů je víc, takže jako já vždycky, když se mě někdo na to ptá v ordinaci, tak říkám, ale jako úplně dobře není cesta říci, já můžu za to, že moje zvíře je nemocný, to je úplně špatně. Těch faktorů jako je tam víc, ale vůbec není na škodu se nad tím tématem zamyslet, protože to může prospět vlastně celý té rodině. Jako třeba, když budete mít kavalír King Charles Španěla, tak vám vždycky umře na srdce, protože to plemeno prostě tam je to geneticky daný. Takže jako opravdu rozumně ten přístup, ne se obviňovat a ne prostě to brát jako dogma, to zvíře má tuhle nemoc a tím pádem, ale jakoby zamyslet se nad tím a vzít to, tak vůbec není na škodu. Můžeme tohleto rozvést trošku? To znamená, jako kdyby říkáte, vy vlastně tak trošku jako pracujete vlastně se zdravím i těch majitelů. Protože když je tam nějaké zvířátko, které, řekněme, přebralo nemoc toho svého majitele, tak když se nad tím má ten člověk jako zamyslet, tak úplně logicky se bude asi zamýšlet nad tou svojí nemocí. Ano, může to tak být, ale vlastně každý má právo na nějakou svoji filozofii a přístup k životu a tahle cesta pro někoho může být třeba příliš obtížná nebo ji úplně nerozumí, takže se to nedá úplně paušalizovat, ale pokud jakoby někdo chce jít tou cestou, tak samozřejmě pak jakoby ano. No. Když přijdou ti lidé k vám do té ordinace, je to nějaký trend, že se stávají jako, že více jako akceptují nějakou alternativní léčbu,
A nebo je musíte k tomu víceméně jako navést? Jak kdo? Jakoby samozřejmě ty lidi to o mně vědí, takže někdo jakoby chodí už vyloženě cíleně. Stává se mi, že i přijedou jakoby z poměrně velký dálky, protože prostě si to zjistí a třeba ty si vloženě i řeknou, že chtějí čistě třeba jenom jakoby alternativní medicínu, pokud to jde a není to, tak jako samozřejmě je to možný. Pak vlastně třeba je případ, kde já vidím, že by to mohlo být prospěšný, tak se zeptám a pokud se domluvíme, tak jako a asi jako je to dost pravděpodobný, protože všechno je energie, že jo? Takže asi je dost pravděpodobný, že se mi v té ordinace spíš schází víc lidí, kteří vlastně jako jsou tomu otevřený, tak, abych to přesně definoval. Myslíte, že mají zvířata duši? Já si myslím, že jo. Já osobně si myslím, že jo. No, já moc v kolektivní duši zvířat nevěřím. Jako, já si myslím, že mají. No. Já se na to ptám, protože nedávno jsem vlastně slyšel takový jako názor jednoho člověka, který říkal, že zvířata vlastně jako neprožívají ani jako žádný ten svůj jako svět nebo nějaký jako duši. Prostě takhle jako jsou jako naprogramované určitým způsobem a takhle jako fungujou. Já si to osobně nemyslím, a to ty zvířata znám dlouho. Leckdy jakoby mě až překvapí složitostí úvahy. A oni mají mnohem lepší intuici než lidi, mnohem víc dokážou předvídat, jsou samozřejmě víc napojení na přírodu, dokážou toho člověka i ochránit. Takových příhod, jako je známo hodně, že vlastně vycítili mě samotný se kdysi stalo, že měla někde před maturitou, že jsem, rodiče se odstěhovali do Prahy, já jsem ještě bydlela na Karlovarsku a v tom bytě byl nějaký špatný kamna, tak to postam k uhlím a vypadl tam komín a unikal tam kyslíční uhelnatý a tehdy jakoby moje kočka prostě skočila mi do obličeje a probudila mě, aby vlastně, protože jinak nevím, jak by to dopadlo, takže určitě jakoby v tomhle jsou vybavenější než my. Hmm. No já jsem rád, protože já vnímám zvířata velmi podobně, asi tak, jak říkáte. Mám pocit, že vlastně se mnou taky mluví a že vlastně prožívají velmi pestrý svůj vlastní život. A mám dokonce i pocit, že se k těm majitelům jako vlastně nedostávají úplně jenom náhodou, že je to a jako to tak bude, no. Vzájemné spojení. Někdy mě na ulici pobaví, jak moc si je ten člověk vedoucí psa podobný tomu psovi a naopak. Nebo tomu zvířeti, že vlastně si vlastně vzájemně takhle jako se hledají, až se najdou. Je to pravda, protože co se týče vlastně nějakých těch plemenných predispozicí, tak jakoby je to poměrně dost silný a vlastně pak jakoby jsem naprosto překvapená, když jako třeba babička si koupí šelty, která normálně jako je divoška a ona vlastně zvládá ty klidné procházky s tou babičkou, dokonce Jack Russella jsem zažila v rodině, která byla spíš klidnější a ten Jack v životě neřekla, že to je Jack Russell Terrier. Nebo naopak zase třeba problém, jeden majitel, ať si pořídil jakýkohokoliv psa, tak byl problémový, co se týče trošku agresivity, ale byly to plemena, které normálně vůbec agresivní nebejvají. Jakože jako tam se to propojí docela a tak se jakoby tak splynou jako ten majitel s tím pejskem. Máte v ordinaci nějaké jako opravdu exotické zvíře? Jsem nedávno slyšel od jedné veterinářky, že jí do ordinace chodí slepice. Někdy, ale chodí. Jako taky jsem tam měla jednoho pána ze slepicí, který jí měl víceméně jako miláčka. Několikrát se jí podařilo si ucpat trávou vole, takže jsem slepici asi třikrát operovala. Tak jako tam teda jsem jako dělala jenom nějak ze začátku. Měla jsem tam klientku, která mimo jiné měla i pumu, ale to jsem tam dělala jenom nějakou drobnost, nějaký stříhání drápku, když byla malá, protože tam vlastně navštěvovala pana doktora ze zoologické zahrady, protože tam jako je to takový
specializovanější. Kdysi, jako ještě když jsem začínala, jsem dělala na zimovišti cirkus, takže tam jsem přišla do kontaktu. V cirkusu jste pracovala? Jakoby měla jsem ordinaci s jedním kolegou v areálu zimoviště cirkusu v Horních Počernicích, takže tam jsem přišla do styku s dost exotickýma zvířátkama a to bylo úplně těsně po škole v těch 90. letech. Jak jste ošetřovala žirafě zuby? Žirafu tam nikdo neměl. Byly tam nějaký sloni, zebři, medvědy, nějaký ty větší kočičky a byly tam spíš nějaký preventivní věci. A víc to dělal teda tehdy kolega, než já jsem byla těsně po škole. Mm-hmm. A ještě veverku jsem měla taky v klientele, která úplně normálně obyčejnou veverku obecnou, která byla kdysi poraněná a pán ji měl doma. No, jako tak to ostatní asi jsou docela běžný zvířátka. Mám tam pár, ale to se spíš učím dohromady s tou klientů. S těma dvěma klientkama mám tam dvě chovatelky afrických ježků. Když jsme se bavili trošku o té energii těch zvířat, je nějaký rozdíl mezi exotickýma zvířatama a těma lokálníma? Určitě, jakoby ty volně žijící zvířata mají blíž té přírodě a dál k tomu člověku, i když tak jako samozřejmě se nechají ochočit, ale není to tak úzká vazba jako u těch domácích zvířat. Je něco, co můžeme my jako chovatelé třeba dělat pro ty svoje zvířata v dnešní době, jak žijeme, jak je to všechno hektické, rychlé? Můžeme něco dělat, aby jsme se do vaší ordinace dostávali co nejméně? Přiměřená péče. Paradoxně i přílišná péče škodí, takže přiměřená péče, kvalitní strava, taková nějaká pohoda a harmonie doma. I volba plemene, jako jsou některá plemena, která opravdu jsou hodně, hodně problematická. Člověk to vyšlechtil, takže to prostě celkově, to, už ta stavba toho zvířátka si říká o problémy. Třeba anglický bulldog, francouzský bulldoček, ale i ty hodně malý plemena, kilovej jorkšírek, kilová čivavička, tam jako by to bývá problém. Nemusí úplně být, ale bývá. Hmm. Takže by mohly v podstatě ty zvířata být takovou trošku jako indikací to i té rodinné pohody. I takové té energie, co panuje doma. No ano, já myslím, že vzájemně se to ovlivňuje. Ono vůbec není na škodu, třeba ten pejsek, který vytáhne toho pánička každý den do té přírody, jako to prospěje obou. No, a jako tohle, vlastně ta přiměřená, ono, aby vlastně se šli projít, aby prostě jakoby všecko bylo stejně jako u toho člověka zdravý životní styl, jako ovlivňuje pohoda a zdravý životní styl. No. Mm-hmm. Nedávno jsem viděl, nebo takhle často vídávám lidi, kteří nosí na sobě krystaly, taky máte takový jako náhrdelník. Je to i něco, co třeba aplikujete u zvířat, nebo co lze jako kdyby využít? Teoreticky asi taky by se to, i když jako nenapadá mě nějakým způsobem, ale nikdy mě tohle ani nenapadlo, ani jsem to nikdy neskoušela. Jakoby, asi teoreticky by to šlo, ale to by se muselo nějakým způsobem, a nevím, jak by museli nějak asi na obojek, nebo nevím. Asi na krk nějak, no. Mě to jako napadá, že to je taky jako asi zajímavý přístup, který spoustu lidí jako uplatňuje. Těch metod je spoustu, no, jako třeba já teda používám hlavně vlastně dokonalá láska, je to zoofarmakognozie, ten pán, co tu firmu vlastní a dělá, používám teda pro zdravé zuby a dásně, ale mám víc třeba zajímavých přípravků, tam je to zase na bázi úplně přesně, tomuhle zrovna úplně přesně, ne, ale vlastně na bázi nějakých rostlinných silicí. Jako nevím úplně přesně tu metodiku, protože v tomhle nejsem úplně kovaná, ale jako a taky mu to funguje, má těch preparátů víc a tohle třeba jakoby je velice oblíbený preparát. Jako je to. Takže vlastně i nějaká aromaterapie a vlastně nějaký, a tady si snad i ty zvířátka tu vůni vybírají sami. Zajímavé. Mimochodem, když jste mluvila o tom, jak ty zvířata léčíte,
Tak jak projevují nějaký jako vděk? Mluví s vámi, když pak přijdou se ukázat a jsou celé zdravé? To velice zajímavý, tato otázka. Jako dost často zvíře, který prostě běžně se v ordinaci bojí a třeba i jakoby se ohání a nechce do té ordinace, tak když opravdu jde o život, tak do té ordinace úplně vběhne. Jako úplně změní své chování. A pak, jak už má pocit, že už je to dobrý, tak se zase vrátí jakoby k tomu původnímu. Většinou teda se spíš ty zvířata bojejí a nechtějí, ale jako jsou tam někteří, kteří se na mě vyloženě těší a vítají mě. No. Ale spíš je tam takovej respekt. Ale jako když opravdu je to vážný, tak většina těch zvířat tam jde ráda. No. Mm-hmm. Nejvíc, ale tak to je logicky, nejvíc nechápou nějakou tu prevenci, že jo, to prostě z jejich úhlu uvažování, ano, jako mě nic není a proč prostě bych. Mm-hmm. No já se na to ptám, protože já si vlastně vzpomínám, když jsem se psem šel ho ukázat po té, co ho tam jako zachraňovali, tak jsem měl právě pocit, že si to velmi dobře pamatuje a vlastně na ty lidi se těší, takže úplně s ním jako navázal kontakt a byl jako šťastný, že je vlastně jako vidí. Tak. Ano, ano, jakoby i dost často jako si to ten pes, jakoby vlastně, když se stane takový malér velký a to zvířátko, všechno to dobře dopadne, tak pak jakoby je to i pozitivní. No ale jako přece jenom jako ta veterina je spojená s různýma nepříjemnýma, bolestivýma, tak spíš se ty zvířata bojejí. No. Což jako mám ráda zvířátka, oni se mě bojejí. No. To nevadí. Mimochodem, já na vás prozradím jednu věc. Jo. Jsou někteří hosté, kteří přijdou jako z čisté vody načisto. A pak jsou lidé, kteří přijdou jako vybavení, velkou zásobárnou různých popsaných papírů. A vy jste ten člověk, který se takhle jako skvěle připravil. Je něco, co je v těch papírech, co by mě vůbec nenapadlo, co byste ráda zmínila? Já možná jakoby ještě spíš tak spíš obecně, že teď je taková hodně složitá doba a lidi vlastně se jakoby rozdělují proti sobě a že si myslím, že a že je to i jakoby, že vlastně nevíme, jak dál bude pokračovat život tady na té planetě a jestli vůbec, že prostě těch ohrožení ze všech stran, ať jako hmyz, včely, voda, oteplování a tak podobně, že jako je hodně důležitý a vlastně ono to ve finále prospěje i zdraví těm lidem a i zdraví těm zvířátkům, aby vlastně jsme byli zodpovědní za sebe, aby jsme spolupracovali, ale současně si ponechávali svoji individualitu, řídili se podle svého srdce, i když třeba někde jinde vidíme i hromadně něco jiného, aby jsme uznávali hodnoty jako pravda, čest, spravedlivost, láska, spolupráce, vzájemnost. Tak možná tohle ještě bych chtěla dodat. Hmm. To je krásné, protože cnosti, tak trošku bych na to jako navázal, je možná téma, které spousta lidí už si třeba ani nepamatuje. Doufám, že až tak ne. No, myslím, jako vědomně se k ním jako vracet, že žijeme tak jako určitou samozřejmost a přitom je tak krásné, když si uvědomím, že v tom druhém je třeba něco, co je jako velmi ryzího nebo... Ono je to v každém, je to v každém. A ještě bych asi zdůraznila, jako člověk, který se stará o zvířátka, zamyslet se nad tím, jak se chováme k té přírodě, k té planetě. A omezit spotřebu, zbytečně spotřebováváme. Opravdu snažit se ne jít za těma penězma, ale spíš naopak jakoby vybírat, co vůbec k tomu, že vlastně je to hrozně málo, co potřebujeme, aby jsme byli šťastní a spokojení. Neplýtvat. Já vlastně vůbec nevím, co bych ještě k tomu měl dodat, protože my jsme od léčení zvířat, dokonce alternativního léčení zvířat, od všech možných informací kolem tomu došli až tak krásnému závěru. Jaké poselství nám přinášíte? Já za to moc děkuju. Za sebe, za všechny, za diváky a moc děkujeme a hlavně taky děkuju za tu vaši práci, protože je úžasná. Já taky všem moc děkuju. Děkujeme.